Ahoj lidi, tady je MrnoVyputen a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát to je opravdu velice speciální video. Dostal jsem totiž tisíce odběratelů. Ano, má přesně 1100 odběratelů, myslím, že tak nějak to teďka je na takovémhle čísle. Nestačím se divit. Vůbec nevím, odkud se to najednou všechno vyhrnulo, ale strašně moc vám děkuju. A chci vám ještě připomenout, že za 1000 odběratelů vydám speciální videa. Z toho už vám předem můžu říct, že jedno z těch speciálních videí bude livestream. Takže se můžete těšit na livestream, o které vám dám vědět předem. Takže o něm budete vědět minimálně 24 hodin předem. Takže se můžete připravit, vzít si popcorn, všechno a můžete si podívat na můj livestream, který dám nejspíše na Twitchi. Ale nejsem si tím jistý a poté budou ještě další speciální videa, nevím přesně co to bude, nejspíš to bude nějaký vlog a zároveň i challenge s kámošema. Takže uvidíte vlastně jaký padá, uvidíte i je. Někteří z nich budou mít vlastní channel na YouTube, někteří channel nemají, takže jim budu říkat normálním jménem. A určitě se na ně potom můžete podívat. A co se za poslední dobu stalo? No, abych to tak nějak řekl stručně. Momentálně jsem se ještě spojil s kanálem Hearthstone Studio, můžete se na ně podívat, tam mám je ve sdílených kanálech, takže když si kliknete na můj kanál, tak je tam uvidíte vpravo v takovém sloupečku jako doporučené kanály. Určitě se na ně podívejte, mají tam už trailer na nový Minecraft film a už tam dokonce nějaké Minecraft filmy mají, takže se na ně podívejte, jejich filmy stojí za to. No a dále, ty speciály, co budu vydávat, vydám asi. Budu se snažit vydat co nejdřív. Livestream, ten by měl být teoreticky hodně brzo. A ten vlog s tím challengem, to možná dá chvilku práci. A ty další speciální videa nejspíš budou 3, i když možná by jich mohlo být i víc, možná by jich mohlo být 5. Ale potom by ty další dvě speciální videa třeba nebyly tak kvalitní a originální jako tyhle předchozí. Například dám příklad třeba dvouhodinové video z nějaké hry. Třeba nějaké multiplayerové, které si budete moct zahrát se mnou. Například. A ty další nevím zatím. No a dále. Zatím se ještě nepracuje na dalším dílu z cesty domů. Zatím se nezačalo vůbec pracovat, ale brzy se na to vrhneme. Takže nesázejte hlavu. Ten čtvrtý díl určitě vyjde. Dále. Co bych tak ještě mohl říct. Určitě se podívejte, pokud sledujete i Rolanda, tak určitě o tom víte, ale pokud sledujete vlastně naše Minecraft filmy, tak určitě víte, že teďka byl chvilku taková přestávka za tím třetím dílem, takže čtvrtý díl vydáme trošku díl a to protože já i Roland se měli takovou menší nehodu, Roland si musel přinstalovat celý počítač, takže jsem mu vzal jak save, tak i vlastně mody, server a všechno se mu smazalo, všechny programy, Minecraft, všechno. Takže to musel znovu nainstalovat. Naštěstí, save mám u sebe já, protože mapu jsem vytvářel já, takže to není problém, ale mě se stala taky jaká menší nehoda. Já jsem si chtěl dát do Minecraftu jiné módy, chtěl jsem se je vyzkoušet, no ale bohužel, Minecraft se nespustil, dobře, to byla pohoda, tak jsem ty módy dal do koše a vymazal, dal jsem se tam tady ty starý, jenomže to se nestalo. Mně se nějak přemazaly účty, takže mi se vlastně smazaly všechny účty a musím znovu přinstalovat módy a vlastně skoro celý Minecraft, takže u mě to taky je menší problém. Proto takhle dlouho nevyšel ten čtvrtý díl a ještě asi nějakou chvilku potrvá, než se dostaneme k tomu natočit a vydat to na YouTube. No a co bych ještě tak dodal? No, určitě další informace, pokud mi ještě něco napadne, pokud jsem něco zapomněl, nalezete v popisku videa. A budu se na vás těšit u speciálu za 1000 odběratelů. Já vám opravdu ještě jednou moc krát děkuju, nikdy jsem netušil, že 1000 odběratelů dosáhnu. A je to opravdu čest, má vás mít za své fanoušky. Takže určitě se podívejte do popisku videa. A já se s váma pro tohle informační video loučím a uvidíme se u nějakého toho speciálního dílu. Pokud máte nápad na nějaký speciální díl, určitě ho napište do komentářů. Zatím se mějte. Ahoj.